Milan Chovanec je naším hostem. Dobrý den. Dobrý den. Milan Chovanec je bývalý ministr vnitra, kdyby nikdo nevěděl. Duší sociální demokrat, předpokládám, ještě pořád. Stále. A poslanec parlamentu České republiky, ovšem jednou nohou již mimo. Tak. Pane bývalý ministře, jak to dlouho u vás zrálo to rozhodnutí opustit parlament, vzdát se mandátu? Ve své podstatě od prvé chvíle, kdy jsme vstoupili do vlády s Andrejem Babišem, protože já to pořád vnímám jako podvod na voličích. Myslel jsem si, že sociální demokracie půjde jiným směrem nejde. Já nechci kolegům kazit to nadšení z té vlády a tu práci, kterou tam dělají, a než abych v tom klubu působil jako rušivý element, tak jsem se rozhodl, že radši odejdu a nechám to na nich. Co ukazuje podle vás těch prvních pár měsíců společné vlády s Andrejem Babišem, tuším od 26. června, mám pocit, to tak nějak bylo, tak co, o čem to svědčí? Ukazuje to absolutní dominanci Andreje Babiše na politické scéně, bez toho, aby sociální demokracie hrála nějakou důstojnou roli určitého korektora, dejme tomu, nebo aspoň připodotýkače té vládní politiky. Absolutní dominance Andreje Babiše, tečka. No a jeho osoby ještě musím přidat. Nikoli tedy hnutí. Já když se bavím takhle s lidmi, koho znají z té vlády, tak znají Andreje Babiše, no, většinou. No tak je nepolíbení politikou. Je to výrazná osobnost, bez sporu. A to jsme věděli přece, když jsme tam šli. To jste věděli už to volební období předtím. Z tohoto pohledu, kdybyste porovnával, tak to předtím to volební období bylo úspěšnější? Nebo bylo jiné? Pro sociální demokracii nebo... Pro vás. Pro mě jako pro SOSDEM. Měli jsme svého premiéra a ve své podstatě jsme hráli alespoň vyrovnanou partii s Andrejem Babišem, co se týká ovládnutí mediálního prostoru. Ten výsledek byl 7%, valný nebyl, to si nelžeme. Ale na druhou stranu, podle mého názoru, sociální demokracie hrála daleko významnější roli než teď. Proč nakonec to rozhodnutí opustit poslaneckou sněmovnu, když jste při vědomí toho, že rozhodla vaše členská základna o spolupráci s Andrejem Babišem, mohl klidu pracovat dál, ne? Já bych se k tomu rád vracel, ale to referendum z mého pohledu v některých částech republiky bych úplně nenazval za košer, když to shrnu. V mém kraji, v Plzeňském, to bylo proti vládě s Andrejem Babišem, to znamená, členové tam vyjádřili ve svobodném referendu, poctivém referendu, se vyjádřili proti té vládě. A já už si myslím, že se nemá co vracet do minula. Já jsem si pořád ještě myslel, že najdeme v sobě nějakou sebereflexi a že z té vlády se ne pokusíme odejít, ale odejdeme na základě názorového střetu. Ale všimněte si, že ty názorové střety žádné nejsou a my v každém střetu, ke kterému se dostaneme, tak z něj odejdeme. To znamená, my většinou nic neprosadíme, z toho střetu odejdeme. Myslet si, že karenční doba, kterou jsme prosadili, ale které se přihlásili úplně snad všechny politické strany, nám přičte volič k dobru a bude to jedno z témat, které bude rezonovat tou politickou scénou, já si to prostě nemyslím. A tady jsem ve sporu s kolegy z klubu, já si drtivé většiny těch lidí v klubu vážím a nechci jim říkat, že jim nastavu nějaký zrcadlo, nebo to vůbec ne. Prostě já jsem pro vládu nehlasoval, udělal bych to znova a znova a znova a je poctivé odejít. Byl jsem ministr vnitra, měl jsem možnost se seznámit s určitými utajovanými skutečnostmi, ty postupem času chladnou a po tom roce už, dejme tomu, by ten politik měl případně odejít. Ale myslím si, že do budoucna by se měl stát pokusit lidi, kteří se s těmi utajovanými skutečnostmi seznamovali, taky udržet v nějaké detenční době, třeba rok od odchodu z funkce. Zamezilo by se tím nějakým podezřením, že odchází pracovat k firmám, kam by chodit neměli, etc., etc. Ale to je na zamyšlení pro budoucnost, ne teď, ne pro mě už. Co to je ta práce s utajovanými skutečnostmi? Co si pod tím my občané máme představit, pane poslanče? No tak třeba jako... Minimálně jste součástí bezpečnosti rady státu, jste příjemcem tajných zpráv od tajných služeb, to znamená, pokud se něco týká vašeho rezortu a některá z tajných služeb České republiky k tomu získá nějaké informace, tak její povinností vám tu informaci sdělit. Takže ve své podstatě jste příjemcem v té době utajovaných zpráv, které stát nechce, aby byly veřejné. A to je věc, která po roce
dá se říci pomine. Některé věci jsou de facto na věčné časy, když to řeknu takhle. Některé věci jsou opravdu v horizontu měsíců a půl roku jsou už neaktuální, to znamená už de facto ta doba jejich aktuálnosti je pryč. Pane Chovanče, tedy nosíte v hlavě něco, kdybyste, já to z vás páčit nebudu, nebojte se, ale o čem předpokládáte, že kdybyste to řekl, že bychom si ukroutili hlavu? Kdybych to řekl, tak by mě asi zavřeli teda prvně, protože politik se s těmi útajnými skutečnostmi seznamuje s tím, že ví, že je nemá používat, nemá zveřejňovat a je si velice dobře vědom trestnosti té věci. To znamená, že ukroutit hlavu, jestli se mi teď ad absurdum ptáte, jestli vím, že to jsou mimozemšťani třeba, tak to teda nevím, ale stát přeci jenom má nějaká svá určitá tajemství, své priority, své směřování, kde je dobré v zájmu lidí toho státu, ne pár politiků, pár vyvolených, aby to nebyla věc veřejná, protože žijeme v konkurenční době, konkurenčním prostředí, ve vztahu k jiným zemím, které mají jiné světonázory. Prostě některé ty informace je dobré, aby v určitou dobu nebyly veřejné. Kdo jsou aktuálně, pane Chovanče, vaši političtí spojenci? Teď se ptám na Milana Chovance, nikoli na sociální demokracii. Tak já jsem se rozhodl odejít z té politiky de facto komplexně a hledal jsem poctivě přes půl roku nástupce na Plzeňském kraji, který by převzal sociální demokracii. Přece jenom už jsem tam pár let předsedou a myslel jsem si, že by v těch mladších ročnících se našel někdo, kdo by chtěl zvednout ten prapor a trošku do toho vložit sám sebe. Ke svému zděšení upřímně říkám, že jsem nikoho nenašel, byť jsem vyzýval asi 6 lidí. Takže jsem kandidoval na předsedu kraje, protože člověk nemá utíkat z boje a prostě v době, kdy se nedaří straně, tak utíct a říct, mě to nezajímá. Takže jsem se nechal kandidoval se na předsedu kraje a to, co říkám teďko vám a vašim prostřednictvím, vašim divákům a posluchačům, tak to samé jsem říkal na té konferenci. Přesně tak, jak vám to říkám, jsem říkal to, koho jsem žádal, aby to zvážil. Nestalo se, takže zůstávám krajským předsedou, mnozí v tom hledají nějaké ale a přípravy pro cosi budoucího. Mně pouze přišel nepoctivý utíct a nechat tu stranu na holičkách v době, kdy není dobře. A nebyl jsem schopen najít náhradu adekvátní, takže spojence, tak v tom kraji víceméně ty svoje partnery, které tam leta letoucí vedle sebe mám. Tak tam to funguje, to je jasné. Tam to funguje, jinak napříč sociální demokracii já se bavím s každým téměř. Kdo se bavit chce, my máme s předsedou Hamáčkem prostě zásadně rozdílný názor na směřování socdem směrem k jakémusi souručenství s hnutím ANO. A to není nic proti hnutí ANO. Přesto předpokládám, že umíte komunikovat i s panem Hamáčkem a on s vámi. Ale tak bezesporu. Tak já byl první předseda strany, já to respektuju. První, komu jsem říkal, že končím ve sněmovně, v prosinci byl on. To znamená, v prosinci jsem mu říkal, Honzo, zvažuju velmi vážně a víceméně to ber za už bernou minci, že oznámím na krajské konferenci, že prostě deadline pro setrvání ve sněmovně je březen. To se stalo, takže já vůči němu si ty povinnosti straníka plním, protože mi to přijde poctivý. Spojence, musíte říct pro co? Protože socdem je ve stavu, kdy já kdybych dneska měl recept, co s tím, a myslel si, že ještě teď je možné říci, pojďme z té vlády, klidně ji držme, ať než Andrej Babiš vládne, věnujme se té opoziční roli, věnujme se dvou, třem zásadním levicovým tématům. A byl bych přesvědčen, že to je cesta, tak bychom to klidně udělali, ale my jsme vstoupili do vlády, škoda byla spáchána, veřejnost už si zvykla na to, že tam v té vládě prostě jsme. A dneska utéct jako malí kluci bez jakéhokoliv zásadního politického střetu, který by ta veřejnost pochopila, by znamenalo tu stranu zabít. Já teď nemám vlastně žádné zásadní politické poselství pro současnou dobu a proto nehledám žádný spojence, ale bavím se s kýmkoliv v té sociální demokracii i s lidmi, s kterými jsme v minulosti měli spory. Dá se říci, že jedním z vašich spojenců nebo jedním z těch okruhů jsou lidé okolo Miloše Zemana? Tak já jsem Miloše Zemana podporoval jak poprvé, tak podruhé. Poprvé jsem ho podporoval jako absolutního outsidera, kdy tehdy ty preference byly asi 3%, ale já jsem ho měl rád a vážil jsem si ho jako člověka s vlastní hlavou, vlastním rozumem a člověka, který ví, kam politice směřovat. A já se ptám na ten okruh okolo něj. Já myslím, že ty naše vztahy výrazně ochladly a já už nejsem ministr, nemám důvod na Pražský hrad chodit. Dříve jsem tam chodil z pozice ministra vnitra, protože přeci jenom i ochranná služba prezidenta republiky je součástí policie České republiky.
Určité bezpečnostní otázky se tam probíraly. Občas si napíšeme, zavoláme s lidmi kolem Miloše Zemana, ale ty vztahy jsou na 5% toho, co dřív zpívalo, takže zůstali jsme ve styku, ale určitě to nejsou političtí spojenci pro boj sociální demokracie. Předpokládám, že sledujete na jednotlivé kroky a třeba i kariéry mnohých lidí spojených se sociální demokracií. Překvapil vás vývoj kolem aktivit Jaroslava Tvrdíka? Mám ti na mysli tu čínskou firmu, ten ztracený prezident a tak dále? Tak víceméně já jsem o tom, že by ta firma měla mít tento druh problémů, nikdy předtím neslyšel. To znamená, pro mě to byl blesk z čistého nebe. Poprvé se to objevilo v České republice v mediálním prostoru jako jakýsi překlad článku, tuším, novin někde z Hongkongu nebo odkud to bylo, nevím. No a musíme to brát asi jako fakt. Ten prezident se do dneška nenašel. Je velká otázka, jak to s tou firmou dopadne. Je otázka, jestli dojde tedy k převzetí tou státní firmou aktivit firmy CFC. No, Jaroslav Tvrdík dál asi vykonává tu činnost směrem k Česko-čínské hospodářské komoře a tak, jak já to vnímám, tak dál zůstává vlastně ve struktuře těch firm. Někde jsem si přečetl, že někdy v dozorčí radě nebo představenstvu jedné z firm, kterou Číňané koupili, tuším, to jsou nějaké pivovary, zůstává ve Slávy, takže já Jaroslava Tvrdíka nevídám, komunikujeme spolu stejně podobně jako s lidmi kolem prezidenta Zemana, takže velmi sporadicky a zatím vnímám, že tam někde je. Ale tak já se zeptám úplně na rovinu, když dovolíte. Je to tento směr, kterému byste se profesně mohl věnovat, je to do budoucna? Je to třeba nějaký česko-čínský biznis? Určitě ne. Já se tam nevidím a tu nabídku jsem ani aktuálně nedostal a já nechci očerňovat příliv čínských investic do České republiky, to ať si každý posoudí podle svého, ale já tam nesměřuju a tu nabídku nemám a ani jsem o ně žádal. Pane poslanče, za pár dnů bude sjezd sociální demokracie. Doufám, že ne poslední. To je legrace. To vás tak pobavilo? Jsem si vzpomněl ten vtip za dob komunistů, jak říkali soudruhu, jak to jestli nebyl na posledním sjezdu. Aha. Kdyby byl poslední s tou rodinou, ale to doufám, že takhle nebude. No, myslím, že všechno je možné v dnešní době, ale budete tam? Budu na budete mít projev? No tak pokud bude šance mít projev, to znamená, zatím ten program je koncipován tak, že něco volíme a schvalujeme a nevím, tak já doufám, že tam prostor k tomu, aby se členové mohli vyjádřit v celé šíři, bude, tak samozřejmě přihlášku debaty dám a pokud budu vylosován, tak bych projev nějaký rád měl a chtěl bych se vyjádřit ne k tomu, co bylo, ale k tomu, co bude, protože to, co bylo, je dobré vědět pro poznání sama sebe, ale spíš mě zajímá, co bude. Možná budete muset zvednout nebo nezvednout ruku pro vedení sociální demokracie, které nasměřovalo tu stranu tím směrem, který se vám tolik nelíbí, abychom to řekli. Tak já se jenom omlouvám, já nechci skákat do řeči. Jo. Oni všichni to pořád mají jako nějaký střet s Andrejem Babišem, ale to není střet s Andrejem Babišem. To je prostě o tom, že když se podíváte do minulosti a vy jste novinář znalej té politické scény, všechny strany, které do těch koalic vlezly jako minoritní, menšinové, nevyhraněné, tak všechny skončily. KDU ČSL, TOP 09, Věci veřejný, Zelený, etc., etc. Všechny ty strany po 4 letech spoluvládnutí s někým prostě spadly na úplné dno, některé zmizely z politické scény. A to je ten můj zásadní problém. My prostě se stoupili do souručenství, které nám v ničem nepomáhá. Získali jsme ministerstva, přes které z části vůbec nemůžeme oslovit naše voliče. A tam, kde bychom to snad trošku uměli, tak nám to ukradne Andrej Babiš, protože je dravější. To není kritika Babiše, to je kritika naše. Mm-hmm. A teď, když jsem poslouchal polemiku ohledně důchodů, no tak Andrej Babiš si celou debatu k důchodům stáhl na sebe. A to už je to poslední, co máme. To ministerstvo práce a sociálních věcí by mělo být ta vlajková loď, ale někdy mi přijde, že chrlíme strašnou spoustu koncepčních nápadů. Ale já jsem prosil paní ministryni Maláčovou, když řekneme A, tak ještě B, kde na to vezmeme. Kde se to vezme ty peníze. A to je ten zásadní politický střet, zvýšení
zvýšení nebo zavedení sektorové daně pro banky, telekomunikační operátory, zvýšení daní firem nebo zvýšení daní pro velké firmy. Já se bojím toho, že až tady jednou skončí vláda Andreje Babiše a nastoupí pravice v době krize, tak se zase stane to, co vždycky, že ta pravice sáhne do kapes těch nejchudších. Zvýší se DPH, spotřební daň, a vždycky to vybíráme od těch lidí, prostě, kteří chodí na ty nákupy, od těch babiček, dědečků, rodinám s dětma, a nikdy si nedovolíme opravdu udělat zásadní reformu. A ta sociální demokracie u tohohle vlastně je. A já nevím moc proč, já to moc nerozumím. Všiml jste si, pane poslanče, že jsem vás nechal domluvit do úplné tečky. Jste hodnej. A uděláte teď to samé, abych mohl položit tu otázku konečně. Jsem omlouval. Tak, vy budete na sjezdu a mě velmi zajímá, vy budete možná muset zvednout ruku pro nebo proti pro vedení sociální demokracie, které udělalo ten krok, který se vám tolik nelíbí. Umíte si to představit, že budete hlasovat ano, chci Hamáčka za předsedu a některé ostatní spojené s tímto krokem za místo předsedy? No tak já jsem delegát sjezdu, to znamená, mám právo hlasovat a to právo využiju bez sporu. Já neříkám, že tady dávám generálně, že zvednu ruku pro všechny návrhy, které tam padnou, protože počkám si na projevy, počkám si na to, co s tou stranou chtějí dělat. Jako to, že jsme ministři nebo ministrině, to nestačí pro to, aby jsme se někam nechali nominovat, ale musí vědět, co s tou stranou bude za půl roku, za rok, za dva, za pět, kam to směřuje, jestli to má nějaký plán. Rád bych si poslechl ty kandidátské projevy. To, co můžu říct dopředu, tak budu volit Jana Hamáčka z jednoho prostého důvodu. Jan Hamáček je v současné době předseda strany, která se rozhodla být ve vládě. A Jan Hamáček už má teď, už jsme překočili Rubikon, už podle mě teď není cesta k návratu, tak má mít možnost dokončit své vládní angažmá a pak z něj sklízet plody. Ať už ty kladné, nebo ty záporné. A dneska torpedovat Jana Hamáčka, to mi nepřijde pro sociální demokracii ve své podstatě k ničemu, protože to ničemu nepomáhá. A kdybych vás teď požádal o velmi stručnou odpověď a zeptal se vás, pane ministře, koho byste, bývalý ministře, koho byste rád viděl na v rolích místo předsedů, řekl byste třeba jenom jména? Stručnou odpověď, pochopil jsem, že moc žvaním. Tak ne, abychom stihli ještě jiná témata, víte. Já si myslím, že si umím představit jako prvního místo předsedu Romana Onderku. A řeknu i proč, protože je to letitý politik, který má zkušenosti z té reálné politiky, byl primátor Brna a prostě primátor velkého města je člověk, který má obecný přehled. Myslím si, že potřebujeme tam ženu ze Stanov. To znamená, já si myslím, že paní ministryně Maláčová by měla dostat šanci a ukázat, jestli to zvládne nebo nezvládne. To znamená, tam taky nemám nějaký zásadní problém. A byť se to mnohým sociálním demokratům nelíbí, tak mně se líbí i vyjadřování a některé výroky pana ministra Petříčka, takže já osobně Petříčkovi hlas dám, ale jak to volba dopadne, já vůbec nevím. Pana Petříčka vnímáte jako svébytnou politickou osobnost, nebo jako člověka, který je v rukou pana Pocheho? Já už jsem 20 let v politice a pana ministra Petříčka si pamatuju jako mladýho stážistu v Evropském parlamentu a doufám, že se neurazí, který mi tam vařil kafe. Takže já k těm lidem mám trošku jiný vztah než lidé, kteří je vidí pouze přes ta média. Mně ten člověk přijde jako slušný člověk, který to chce dělat dobře, má nějaký světonázor, za kterým si stojí, a neumím si představit, že by byl čistokrevnou loutkou Miroslava Pocheho. Ale zase na druhou stranu, vyrost vedle něj, byl to člověk s ním spojený a nějakým způsobem ho Miroslav Poche prostě postupně musel formovat, ale že by to bylo tak, že dneska nad ním jsou nějaký tři drátky, za které tá Miroslav Poche na full time, na plný úvazek, tomu nevěřím. To si nemyslíte. A ještě, pane poslanče, vy jste už zmínil to případné angažmá paní Maláčové v roli místopředsedkyně SocDem. Řekněte mi, prosím, co soudíte o některých návrzích takzvaných oranžových žen. Protože já, když sleduji internet, ale já to beru s plnou vážností, jsem si vědom tedy toho, jak to je důležitá věc, ale mnozí spoluobčané z toho mají velkou legraci. A říkají, že to, co říkají oranžové ženy, promiňte, teď četl jsem to na Facebooku, že to je k smíchu. A například, já dám konkrétní věc, to odpuštění dluhů do 100 tisíc, a to znamená nejen dluhy vůči státu, neboli dluhová amnestie. To skoro vypadá jako nápad
z lehce nemocné hlavičky. Vy si myslíte, že toto je vůbec možné přednášet ve veřejném prostoru? Víte co, za doby Sobotky a Paroubka a Zemana se vždycky říkalo, že strana je moc řízená. Teďko bych řekl, že není téměř vůbec řízená a že tyto byť mnohdy možná dobře myšlené nápady v úvozovkách, že by měly zaznívat prioritně na vnitřní debatě sociální demokracie a k té veřejnosti vystupovat opravdu s tím, co je vydiskutováno, co je reálný. Dluhy do 100 tisíc a co bude dělat ten, co má 101 tisíc, co bude dělat ten, co má 120 tisíc, proč budeme ještě někoho nutit, aby něco někdy platil, když těch 100 tisíc hodíme do koše. Ty lidi, kteří poctivě splácejí, tak si řeknou co, tak když teda platit mi, tak kdo? Minulý týden jsem si přečetl, nebo to už je díl, že nějaký člověk něco ukrad a říkal, no premiér to taky udělal, tak já taky můžu. Vedle toho máme Altnera, problém s Altnerem. Jel jsem nedávno v taxíku v Praze a taxíkář mi říká, no víte, mě na vás nejvíc štve, že jste nevyřešili Altnera. A některý z našich politiků řekl, že nebudeme ctít soudní rozhodnutí, ale to prostě není možné. Jo? To znamená, já si myslím, že by jsme měli do toho veřejného prostoru vypouštět pouze věci, které máme sami uvnitř vydebatované. A některé tyto příběhy prostě ořezat, stejný příběh jsou obědy zdarma pro všechny děti. Já jsem to rozporoval okamžitě, jak jsme s tím přišli. Měli jsme to jako zásadní střetové téma s Andrejem Babišem, zase jsme ho prohráli. Ale zlobte se na mě nebo nezlobte, ale prostě obědy zdarma pro všechny děti je prostě nesmysl. Pane poslanče, já si kladu podobné otázky jako vy, směrem k té dluhové amnestii i k těm obědům. Když jste ještě členem strany, tak můžete vstoupit. Ne, já... Ty potápějící se lodi, víte, s tím to je právě, že musíme to zachránit. Pumpám všichni. Ano, my dva. Ne, to je samozřejmě žert, ale mě by zajímala zcela vážná věc. Jestli nemáte pocit, že se vám ty oranžové ženy utrhly z řetězu a skoro, víte, by to vypadalo, že se tam něco šňupe. 22 let ženaté, já si nemůžu dovolit, že si vůbec pomyslet, že se nějaká žena utrhne z řetězu. Tak tomu rozumím, tak to tam necháme. Víte co, já si myslím, že je tam na začátku nějaká dobrá myšlenka, ale v konci konců je z toho prostě průšvih průšvihů, protože vyjdeme, a ta věřnost se nám směje, je to úplně stejné, jako když paní ministrině nám zakazuje používat Wi-Fi, ne, to jsme za šašky úplný, a prostě ministrině průmyslu by neměla vůbec těm Wi-Fi nám, ty data asi někdo z té Wi-Fi stejně platí a ten poskytovatel, předpokládám, že to nemá zadarmo, ale to jsou úvahy, které jsou úplně scestné a bohužel my v té soutěživosti. Já mám trošku problém s internetem a teď zase mě budou pranýřovat, že nemám rád internet a už jednou jsem ho chtěl nějak cenzurovat, tak jsem měl demonstraci před ministerstvem vnitra, ale ta doba se strašně zrychlila. Dřív novinář hledal 3 zdroje a než to pustil do světa, tak to měl nějak verifikovaný a ustál to u těch soudů. Dneska to máte, že se ty lidi prostě předhánějí tady v těch nesmyslech a bohužel se do toho zapojují někdy oranžové ženy. Z nápady, které bezesporu někde u sklenky vína vypadly geniálně, ale pak, když to přijde na veřejnost a vyjádří se k tomu dva experti, tak jsme za úplný, ale úplný nedouky. Skoro bych řekl u sklenky vína a mnohdy i v pronajatých bytech. Ale to už je asi jiná kapitola. Já tam nechodím, tak já si... Dobře, ale jsou to přeci jenom vaše spolustraničky. To asi ano, no. Nejméně. A ještě mi řekněte, pane poslanče, na samý závěr, to jsem si nechal jako takovou perličku. Protože předpokládám, že se teď dozvím, kde bude vaše role v té celostátní socdem politice. Vy o tom vůbec nepřemýšlíte, že byste se podílel na řízení té strany? Nenabízíte svoje zkušenosti spolustraníkům? Ale víte, já jsem sociální demokracie přijala nějak tezi, že ta minulá doba byla neúspěšná, že ta vláda Bohuslava Sobotky byla neúspěšná, že role vlastně moje jako ministra vnitra byla vlastně neúspěšná, byla nějaká. Já bych teda rád jenom připomněl, že jsme to byli my, kdo řešili s kolegou Kaliňákem migrační problém a byli jsme to my dva, na které řvala půlka Evropy na každé bezpečnostní radě nebo na každé radě v Bruselu, že jsme nechceme migranty a že to děláme špatně a že nepomáháme, a nejsme solidární. Nebylo to fakt příjemné. A to reálně stálo na hranici České republiky 50 tisíc migrantů. Dneska to téma zvedá každý druhý a ten problém teď neexistuje, ale on se může vrátit. Jo. Ta sociální demokracie tak jako se rozhodla, že vlastně ty politiky z té staré doby takzvaně nepotřebuje. Já jsem ty služby nabízel v začátcích mnohokrát.
bez úspěchu, musím říct, tak se mi nabízet přestal, protože si nemyslím, že je potřeba to říkat 27krát, že stačí jenom 26krát. No a i ten odchod z toho parlamentu s tím souvisí, protože já se k některým těm nápadům, vy jste nějaký jmenoval, já s nima nechci být spojovaný. Já prostě si nemyslím, že to je správná cesta. A než abych potom vystupoval a kritizoval vlastní stranu, tak je lépe odejít. Role v celostátní politice? No zatím žádná. Jsem předseda kraje, říkal jsem vám na začátku, proč jsem se jím stal opět. Nemám ambici kandidovat do krajských voleb za rok a půl. Máme tam hejtmana, který si vede dobře a pokud se rozhodne, že chce kandidovat dál, tak je to jeho. Já ani mu nechci sekundovat, si nemyslím, že je dobré se vracet na stará hřiště, ještě tak řeknu. No a já se obávám, že ta cesta, kterou sociální demokracie má před sebou, je prohra v evropských volbách. Na rozdíl od toho průzkumu, který byl zveřejněn, se obávám, že nebude mít žádného europoslance. Na rozdíl od některých si nemyslím, že to bude znamenat mimořádný sjezd a to si teda fakt nemyslím, že je potřeba. No ale pokud ty preference neporostou a bude tam setrvalá obava o výsledek, tak předpokládám, že ty hejtmani a náměstci hejtmanů a v těch krajích ještě nějaké máme, tak se začnou obávat sami o sebe, protože za další rok a čtvrt pod těch krajských voleb jsou volby krajský. No a pokud tam neuspějem, pokud do té doby se nepodaří novému vedení strany prostě nastartovat sociální demokracii k nějakému většímu výkonu a zájmu voličů, tak si myslím, že už opravdu to už bude ten umíráček téměř. Takže vy to vidíte takto černě. Já to vidím realisticky. Chcete zůstat v Plzni a mě říkáte, abych vstoupil do SocDem. No to jste teda dobrý, pane poslanče. To se mnou nemyslíte dobře, ale... A tak dobře to určitě myslím a víte co, já si totiž myslím, že teprve v té době, kdy ta SocDem přijde o ty takzvaný korítka, o ty mnohdy, to vypadá jako zaměstnanecká agentura, tak pokud se tyto vztahy zpřetrhají, tak teprve zase se vrátí lidi, kterým jde fakt o politiku. A my neděláme teďko politiku, my politikaříme. A ten veřejnost to prostě vidí. To není zájem o lidi na prvním místě, to je zájem o to dostat někde nějakou funkci a to prostě je strašně vidět. A ten Babiš na to velice umě poukazuje a jde mu to. Takže. Mám poslední otázku. No. Můžeme se rovnou domluvit, že byste přišel po evropských volbách? Když se budu naživu, tak určitě. Jo, tam to jdeš takhle do tujího, jo? Do tujího, ne. Oranžové ženy pořádají nějaké veřejné vraždy nebo něco, nebo? Určitě, že by se místo upalování čarodějnic teďko to udělalo na muže, jo? Já bych se jim vůbec nedivil. No, přijdete? Určitě, no, jestli budu naživu, tak přijdu. Jasně. Řekněte to nějak jinak, jestli budu naživu, co to je? Jestli mě pozvete, jo. Tak přijde. Já vás tímto zvu a těším se. Mějte se hezky a naschledanou. Hezký den, naschledanou. Naším hostem byl Milan Chovanec.